Tak jsme na místě číslo 3 u kluku z Extreme Carping, kdy si vylosovali teda trojku, která minulý roky ryby nedávala, klukům se tady pár ryb podařilo ulovit, tak se zeptám, jakou jste volili taktiku, dali jste ze dna, panáčky, samotný popky. Co se týká té taktiky, tak všechno jsme dávali na dno, žádné panáčky, žádné plovky. Štiky jsme chytat nechtěli. Já už jsem si to tady užil na kombinaci loni, takže trojku tady znám, v uvozovkách. Takže jsme sadili prostě na klasiku, dozadu, na dno, co nejdál, zavřít oči, jak to letí. Buď a nebo. Povedla se vám je hezká ryba, krásný liset, přes 16 kg. Gratuluju. Děkujeme. Je to tady úspěch. Tak budem pomalu balíme. Tak hodně štěstí, že se měříte pravidelně, tak do dalších závodů. Doufám, že lepší los. A podle mě snad bylo někdy víc jak 3 ryby na trojce. Historie závodů. Já bych řekl, že jste nejlepší a mohli byste pozdravit rybochňapy. Nechcete pozdravit rybochňapy? Chceme. Pozdravujeme rybochňapy, kluci. Zdravíme kluky na devítku. Udělali tam neskutečný humbuk, co se týče jídla i ulovených ryb. Bylo to krásné, tolik ryb. Devítka, desítka. Krásné. Super. Gratulačka. Teďka ještě zabodovala přes noc osmička. Ještě možná se trochu zahejbe pořadí. Super. Kolik měli ryb? Teďka přes večer měli asi 5 ryb. Na osmičce? To je klobouk dolů.